Dnešní sobotní odpoledne je malou slavností pro polomské občany a hlavně jejich děti. Před 2 lety tu začalo velké bourání a na místě rozlehlé zemědělské usedlosti, dvora a zahrady vznikl tento dětský ráj. Dnes, 28. srpna 2021, budeme svědky slavnostního otevření volnočasového areálu Pustá Polom. Vážení spoluobčané, vítám vás v tomto krásném areálu volnočasových aktivit, který se nám podařilo postavit v naší obci. Připomenu jenom, jak toto celé vzniklo. Po koupení statku Kadulových. V podstatě jsme nevěděli, co tady s tímto prostorem udělat. Rozhodli jsme se i s domečkem po Matějčkových, že uděláme nějaký takový areál tady uprostřed obce. V roce 2017 nám připravila paní inženýrka, architektka Zlatica Mojžíšková návrh a inženýr Martin Grigár ho nějakým způsobem dal do technické podoby a dneska vidíte výsledek. Protože jsme dotaci získali jenom na autobusovou zastávku a zateplení budovy 122, všechno je vytvořeno z vlastních a financováno z vlastních zdrojů. Co tady všechno najdete? Workoutové hřiště nám stavěla firma Eluma Ellis. Dětské hřiště, vodní prvky a hopsinky, to jsou ty míče barevné, nám stavěla firma Hřiště hrou. Hlediště, na kterém sedíte, a autobusovou zastávku, která byla zmodernizována celá, nám stavěla firma Petra Knury. Jeviště, na kterém nikdo nechce stát, nám stavěla firma Neoplast. Budovu a chodníky, které jsou tady, nám stavěla firma Šurík. A parkové úpravy nám dělal Marek Holuša, pan Oldřich Čerbák a navrhovala inženýrka Sylvie Grusmanová. Pomocné práce, oplocení a takové malé věci kolem toho, ale velkého významu, nám dělali pracovníci obce pod vedením pana Miloše Kutky. Celková hodnota díla je cirka 14 milionů korun. Aby tento volnočasový areál sloužil nám všem, hodně dlouho se chovejte k němu. Hodně. A neničte zařízení. Nakonec vaše chování bude sledováno kamerama, takže ti, kteří se proviní, budou po zasluze potrestáni. Tak. A závěr. Toto přátelské otevření dneska nám zpříjemní cymbalovka pana Vašička a ukázku používání workoutového hřiště si vzal na starost ten, který tomu workoutu rozumí úplně nejvíc, je pan Marek Matis z kolegy, takže potom se běžte, když tady domluvím, podívat, oni mají pro vás připravenou, jak se to má správně používat. Ve večerních hodinách proběhnou 2 filmová představení, začíná první, myslím, v 8 hodin a o občerstvení se nám postará restaurace u krčmářů. Takže už dost, přeji vám pěkné sobotní odpoledne a sobotní večer. Děkuji. Oh,
Походу твоя шляпа мода во мне жуткий голод. Кулак в потолок, подавай ка на слух. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал вас тут. Душа поет, я не умру молодым. Мой район меня прет, мой район прет тот дым. Есть те, кто рядом, есть те, кого кричу гадам. Гамура это яд, обливаю уши ядом. Кулак в потолок, подавай канон слух. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Кулак в потолок, подавай канон слух. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Určitě je tohle jedno z největších hřišť, které se tady v okolí Ostravy postavilo. Za mě to splňuje veškeré parametry vhodné právě pro ty děti. Tady je to možnost i vidět, když natočíte kameru, tak můžete vidět, jak děti využívají hlavně kruhy, monkey bar a podobně. Ještě bych zmínil, že celý tenhle ten nápad byl od pana starosty. Já myslím si, že to dotáhnul do pěkného, zdárného konce a spolupráce s touhle obcí se nám určitě vyplatila a věřím, že to nebude jediný projekt, který jsme tady s panem starostou zrealizovali. Mně se tady hodně líbí, už jsem vyzkoušela všecko. Já tady chodím už dlouho a baví mě to tady a líbí se mi to. A možná tady budu aj na tohle kino. Tak drž. Drž. No drž se. Dobrý. No a teď jak se mi jdete? Než si děti vyzkouší všechny prolézačky, skluzavky, balóny a hrazdy, mají dospělí chvilku volná na občerstvení a sousedské poklábosení. Velký zájem byl o prohlídku z rekonstruovaného domu číslo 122, který je součástí volnočasového areálu. Najdete zde sociální zařízení, šatnu, dvě prostorné klubovny a vybavenou kuchyňku. Z úst návštěvníků padlo hned několik nápadů, jak prostory využít. Například ke cvičení jógy nebo k menším rodinným oslavám. Tak já jsem strašně překvapená, jak se ta polom zmohla. A já už tady nebydlím asi nějakých 6 let, ale narodila jsem se tady. A jsem překvapená, jak to tady kvete. A je super, že tady něco pro ty děti, protože to tady určitě chybělo.
A co teda vím, tak Neteř tady chodí na jogu, asi zřejmě tady někde. Je to moc hezky zrekonstruované a myslím si, že to těm lidem dá určitě hodně. To hřiště je opravdu krásně zrekonstruované, já jsem sama stavař, takže do toho trošku vidím. A myslím si, že i celkově ta budova je velmi pěkně zrekonstruovaná a i program byl velmi pěkný, takže myslím si, že si odnášíme všichni krásný zažitek. Sluníčko, které se během odpoledne statečně prodíralo mračny, pomalu zapadá. Počasí mohlo být tento poslední prázdninový víkend možná trochu přívětivější, takže na večerní promítání letního kina v novém amfiteátru bude potřeba se trochu přioblékat.